Takže lidi, tě vítám u mého videa a dneska je tady moje úplně první video z Brawl Stars. Já vám tady tak jo, je tady úplně moje první video z Brawl Stars a když na tomhle videu bude 5 lajků, tak se odhalím. Tak jo, tady vidíte Brawl Stars, ale tady jakže vidíte, tady jakže, takže tady si prohlídněte moje brawlery, já vám tady ukážu, třeba tady Colette mám, Surge mám, Sandyho mám, Leona mám, Byrona mám, Sprouta mám, Edgara mám, Nannyho mám, Pamku mám. Vlastně mám tady hrozně moc brawlerů. Dneska jsem právě nahrál 9000 pohárků, což je docela dobrý, že to hraju teprve asi tak tři měsíce, no a už mám 9000. Takže tohle to je jenom oznámení, že já budu točit na můj vlastní kanál. Takže u dalšího videa zatím čau.